Hezký den, vítejte u nového videa, které bude takové trošku víc zamyšlené, protože jsem se letos rozhodla o něco víc začít zajímat o udržitelnost v mém vlastním oboru, v oboru fyzioterapie. Je to vlastně z toho, že i ve svém jako osobním životě už se nějakou dobu snažím víceméně redukovat odpad a redukovat plasty a vůbec zajímat se o to, odkud výrobky, které kupuju, pocházejí, jaká je jejich výroba, a následně jaká je jejich cesta, ať už recyklace, nebo obecného směsného odpadu, nebo prostě co se s těmi věcmi děje dál. A to mě tak nějak vedlo k tomu se zamyslet právě nad tím, co by možná šlo udělat v tom vlastním oboru. Možná víte, že zdravotnictví jako celek je obor, kde toho odpadu se vytváří opravdu hodně a z velké části má svoje odůvodnění, má svoje smysl, protože je opravdu potřeba zachovat přísné hygienické normy. Potřebujeme opravdu jako zachovat kvalitní čisté podmínky pro pacienty a já to naprosto chápu. Ale na druhou stranu si myslím, že už jenom to samotné zamyšlení možná by mohlo být docela zajímavý. A myslím si, že ten náš obor fyzioterapie přece jenom nějaký ty místečka, kde by se dalo trošku víc vylepšit, co se týče té udržitelnosti a co se týče celkově přístupu k životnímu prostředí. Tak si myslím, že my jako obor bychom k tomu mohli mít docela dost blízko. Takže já bych se v tomhletom videu trochu ráda zamyslela vlastně nad tím, co pro to naše životní prostředí v rámci toho našeho oboru můžeme udělat, co by se dalo vylepšit. A současně s tímhletím videem jsem připravila i článek, na který se už teďko můžete podívat, když tak dám odkaz tady pod video. A pravděpodobně v rámci tohohle roku nebo prostě celkově do budoucna bych se ráda nad tou udržitelností vlastně v tom mém oboru, nejenom v tom mém soukromém životě, o něco více zamyslela. Kde si myslím, že máme poměrně jakoby velký rezervy, jsou pomůcky, které jsou často z plastu a ne úplně z toho nejkvalitnějšího. Spousta pomůcek je opravdu jako hodně levná a myslím si, že jejich používání není úplně nejzdravější, to znamená, když pacient, dejme tomu, cvičí na míči nebo právě cvičí s různými jako plastovými pomůckami, tak si úplně nemyslím, že to je ten ideální materiál, s kterým bychom měli pracovat v rámci toho lidského těla. Navíc i vzhledem k tomu, jak jsou ty pomůcky levné, to znamená, když dejme tomu praskne míč nebo se cokoliv poškodí, tak víceméně nemá cenu. A ve spoustě případů to ani nejde tyhle ty pomůcky opravit, takže tyhle ty pomůcky se vyhodí. Sice se některý třeba můžou dát do kontejneru na plasty, ale jak moc dobře víme, tak jenom minimum plastů se zrecykluje, přetřídí, takže spousta z toho stejně potom končí na skládkách. A víme všichni, co se děje s plasty, že se rozkládají sice, ale rozkládají se na mikroplasty a my teď pijeme a máme v jídle a tak dále. Nechci zacházet úplně do podrobností. Takže si myslím, že aspoň částečně bychom mohli ty plastové pomůcky vyměnit. Ale nemyslím si, že vždycky mají adekvátní variantu. Ale na druhou stranu si nemyslím, nebo na nějakou třetí stranu si nemyslím, že je to úplná překážka, protože si myslím, že šikovný terapeut si poradí možná i trochu jinak. Možná bychom mohli vymyslet úplně nový koncept cvičení s tím, že nebudeme potřebovat ty plastové pomůcky. Já se na druhou stranu samozřejmě musím přiznat, že víceméně celou tu svoji jako profesní, necelý ten můj profesní život byl s těmahle všema pomůckama a teprve teď jsem dospěla do nějakého bodu, že se taky nad tím začínám trošku víc zamýšlet vlastně. Protože všechno, co přicházelo a kdekoliv jsem dělala na pracovišti, tak všechno mi přišlo, že bylo takový jako hodně automatický. Prostě tady jsou míče, tady jsou míčky, bosu a tak dále. Všechno plastový, podložky a tak dále. A víceméně jsem se vlastně doteď nad tím úplně jako by nezamyslela. Ale říkám si prostě, jo, tak ty pomůcky, co mám, tak se budu snažit maximálně využít. Ale co kdyby odteď to šlo dělat trošku jinak? Ne možná na 100%, ale třeba na 50%, na 60%. To uvidím. To bude takový jako můj, takový nějaký můj jako cíl, nad kterým bych se chtěla zamyslet. A možná právě si s tím trošku víc pohrát i v tom konceptu té udržitelnosti. Takže si opravdu myslím, že v rámci těch pomůcek toho je opravdu jako příliš, toho plastu. Na druhou stranu, ale já vidím, že ty pomůcky některé jsou fajn na to cvičení a že tomu cvičení pomáhají. Ale na druhou stranu si říkám, no ale možná by to šlo vymyslet třeba i trochu jinak. Možná já nepotřebuju prostě mít 10 různých pomůcek, aby ta terapie byla zábavná. Jo, já potřebuju
mít konkrétní specifickou terapii, která by samozřejmě pacienta měla bavit, ale na druhou stranu možná i to, že budu trošku jako redukovat tyhle ty pomůcky a hledat trochu jinak. Možná i to by mohlo pacientům pomoct v tom, víceméně potom provádět to dané cvičení i doma. To znamená, že když já budu o něco méně používat, dejme tomu takový ty různý balanční pomůcky a budu hledat nějakou alternativu, která může být třeba víc podložek na sobě. To znamená, já i bych vybírala od teďka podložky ze lepších materiálů. Nebo můžu použít ručník, na který se dá stoupnout a taky se dá na něm docela jako hezky balančně cvičit. Můžu si s tím o něco více pohrát. Dříve víceméně se používaly hodně dřevěné úseče, tady na ten jako senzomotorický trénink. Takže to si myslím, že některé věci možná můžeme využít i to, jak se to dělalo dřív. Přece jenom obor fyzioterapie je docela mladý, ale zase už nějakou tu historii má, tak možná se podívat nad tím, jaký pomůcky se vlastně používaly dříve, protože nebyl plast nebo plast nebyl tak rozšířený. Takže možná tam najdeme nějaký návod k tomu, co bychom mohli dělat i my dneska. Takový můj jako ideál je vlastně zařadit o něco více kvalitní a přírodní materiály do té mojí terapie, protože na druhou stranu si myslím, že to, že se ta pomůcka vyrobí, určitě je nákladný na spotřebu vody a spotřebu energie a ten samotný materiál. Ale na druhou stranu já můžu vidět, že v té mojí ambulanci ty pomůcky se opravdu využijí a myslím si, že to opravdu má smysl. Takže já úplně nejsem zastánce toho, že bych odhodila všechny pomůcky, protože já je osobně moc ráda používám a dávají mi smysl. Ale možná existuje trošku šetrnější varianta k životnímu prostředí, kterou můžeme použít. Určitě chci ale zmínit, že já jsem v této své cestě na začátku, takže se mnou určitě mějte strpení. Zatím je tohle video taková jako úvaha, takový začátek, takový jako námět, kam bych chtěla dále směřovat. A ráda bych tuhle tu svoji cestu sdílela i s vámi a ráda bych se s vámi podělila možná o nějaký nový výrobky, nový pomůcky nebo možná i to, co vymyslím nebo co mě napadne. Takže mějte se mnou strpení, ale myslím si na druhou stranu, že to určitě stojí za to. Na druhou stranu, jestli máte tady k tomu tématu nějaký nápad, nějakou myšlenku vy, určitě mi napište, buď tady do komentářů, nebo do zprávy do mailu. Mě to opravdu moc zajímá, možná používáte už vy sami nějaký pomůcky, které jsou třeba dřevěný, nebo z korku, nebo látkový, nebo prostě z nějakého materiálu, který je lepší než plast. A možná mě tím dáte už taky jako další námět k tomu, co využít. Myslím si, že by to bylo moc fajn, aby jsme spolu sdíleli tuhle tu cestu. Určitě ale musím říct, že jsem se zatím úplně v tom mém oboru s tímhletím nesetkala. Takže jestli jste tam někdo, kdo tímhletím jako udržitelnějším směrem jde, tak mi určitě napište, protože budete pro mě jako skvělou inspirací, protože já jsem zatím na začátku a budu ráda za jakoukoliv informaci. Tak jestli jste dokoukali až sem a nejste fyzioterapeuti, jste úplně z nějakého jiného oboru. Moc by mě zajímalo, jestli i vy jste se zamysleli nad tím, co třeba u vás v práci nebo v té vaší profesi by šlo třeba změnit. Neříkám, že už jste to tak udělali nebo že to vůbec jde. Já vím, že ne vždycky je tomu daná firma nebo daný podnik úplně jako přístupný. Ale dejte mi vědět, jestli nad tím taky občas přemýšlíte vlastně, co bychom mohli pro to naše životní prostředí udělat i v rámci toho pracovního prostředí. Tak jo, pro dnešní video to bude všechno. Moc děkuji za sledování, opravdu si toho vážím, protože tohleto video je pro mě hodně důležitý, takže kdokoliv jste ho sledoval a shlédnul, tak jsem za to opravdu moc ráda. Já se budu snažit v tom pokračovat a dám vám vědět, jakmile se dozvím něco novýho. Mějte se krásně a brzy na viděnou.